Tak ahoj, tady to je možnost, jak si vydělat až 90 000 měsíčně. Za každý kliknutí tady je zhruba $5, může to být, máte 5 kliknutí denně. Stačí prostě jít na stránku booksinc.com, kterou mám pod videem, odkaz. Tady se zaregistrujete. Přihlásíte se. A tadyhle máte potom tadyhle pod Weave Ads jsou ty kliknutí, na které potom kliknete, kde si potom čekáte 4 vteřin a pak tam dáte určité číslo. Za každé kliknutí máte těch $5, což tady mám teď vydělených 30. No. To je asi všechno k tomuhle.